jsou to dva dny, co se ozval činohrádský poplach a my se vracíme do Ústí. Prošli jsme pár vesnic a viděli strašné věci. Muž mrtvý na traktoru, pošťačka mrtvá u poštovní schránky, mrtvý v autech. Vypadají, jako by spali, ale brzy začnou hnít. Máme hlad, ale do domu se neodvážíme. Mohla to být past, tak jsem šel radši já. Věděl jsem, že v tom prokletém baráku už nemůžu zůstat. Celou noc mě pronásledovali noční můry a při každém převalení na záda mi ze zátylku vystřeluje šílená bolest. Rozhodl jsem se, že psovi jeho poslední aport hodím u kříže nad vesnicí, kde celá tahle etapa začala. Strom jakoby se bránil, a tak jsem vybral místo s poddajnější půdou. Bylo něco kolem 8, Sirius pod drnem a já se rozhodl pokračovat v cestě. Máš to spočítaný, mutante! Sny, stromy, sny se stromama, bolest za krkem, která se ohlásila jenom někdy. Hranice mezi vědomým a nevědomým se stírá, černá a bílá se setkávají v šedé. Jak kdyby někdo byl v mojí hlavě. Nevěří, nechala si ty hodinky. Proč? Chová se divně. Bude tvrdit, že slyší hlasy, ale slyšíš mě jenom ty. Jsi vyvolený. Byly to halucinace z hladu. Nebo ten stromek ke mně opravdu mluvil. Původně jsem ho chtěl dát Andreji jako dárek, ale když jsem se probral, tak nikde nebyl. Tak či tak, budu opatrný. Zatím jí nic říkat nebudu. Počítaný, mutante!
Lukáš,